Rádi bychom vás pozvali na druhou tematickou dvojici. Budeme promítat film Matrix, a to 8.3. a o týden později 15.3. film 96 hodin. Téma těchto dvou večerů bude žánr a na 8.3. na Matrix nám přijde host Jakub Macek z Fakulty sociálních studií a pohovoří na téma nová média. Takže přijďte do Skaly rozšířit si své obzory.